Máme tady kokos, tak 2. Vypitej. Už vypitej, už jsme ho vypili. Tak, a vůbec jsme se neopili. Tak a teď si budeme fláknout tady po té čáře. Tady, vidíte. 3, 2, 1. Aha. Nejde to. Ha. Jo, máme to. Vypadá teda hezky. Nožiček. Tak, teď tam bodnem. Já. A ochutnáme. Dáme. Třeba z tohohle, to se asi dají. Jo, to se jí. Sejí. Jo. No. To není špatný. Tak ještě dej. Sobě asi, ne? Ká? Dlouhé. Nestačí ten malej. A? Jaký je? Jak na pláži. Tak to bylo všechno. Nezapomeňte dát like a odběr. A